je to? Drazí Twitch kamarádi. Jestli tenhle záznam najdeš, tak z něj nebuď smutná. Každá cesta jednou končí. Aby bylo jasno, plout streamem bez jedinýho suba je větší sranda, než se zdá. Subscribe mi skončil. Před 4 dny. Výplata. Dojde zítra ráno. A přesto, až ztratím vědomí, budu snít o tobě. Jako vždy. Snapy. Udělal to, co řekl, že udělá. Dal cenu vstupu do Exnapizojí ligy za 40 000 pointů. Prohráli jsme. My všichni. Přišli jsme o přátele, o rodinu. Přišli jsme o část sebe samých. To je bitva našich životů. Tohle musí vyjít. Blendio. Já vím, že jo. Protože nevím, co bych dělal, kdyby ne. UPC. Potkali jsme se před lety, hodně jsem tam narost. To je starý záznam. UPC, UPC. To vím na tuty, že víte, kdo jsem. Stojí u dveří. To jsem já, můžu jít dál.